vzi je zde čas pro lidstvo, aby se rozhodlo. Přijal Tom H. Smith 19.10.1992. Místo Louisville, Kentucky, USA. Já jsem. Miluji vás. Posledních několik týdnů vám prostřednictvím sdělení přicházejí informace, které se týkají zkušenosti lidstva. Říkám každému, kdo čte tyto řádky, aby pozorně poslouchal tyto slova. Miluji všechny věci včetně těch energií, které jsou označovány jako temné síly. Tyto energie se však vydávají za milující bytosti. Činí tak tím, že ubližují jiným a na planetě Zemi. Nejsem potěšen činností těchto temných sil. Dovoluji jim však zvolit si vlastní cestu, tak jak dovoluji krásným vesmírným přátelům, kteří nezasahují do věcí jiných, aby také následovalo svoji cestu. Ti z temné strany vědí, že já jsem, ale popírají svoji lásku k sobě a k jiným. Proto popírají mne. Hovořím vám, že ten čas je blízko, kdy to, co bylo řečeno, se skutečně bude prezentovat pro ty na Zemi. Je čas pro lidstvo rozhodnout se, kterou zkušenost si přejete ve svém vývoji, a kterou ne. Já miluji všechny věci a já jsem láskou ke všem věcím. Boží zdroj.